Mě těžký zápas s Baníkem, který chytil formu v posledních zápasech. Porazil dva silné soupeře, získal sebevědomí. Věděli jsme, že to bude hrát velkou roli. Naštěstí jsme šli do vedení. První poločas si myslím, že jsme ještě hráli slušně i vepředu. Škoda branky, která nebyla uznána Škodovi. Za mě to byl regulární gol, nemůžu si pomoct. A myslím si, že do takovéhle situací by video ani nemělo vstupovat, protože to jsem tam neviděl žádné pochybení něčeho. Takže si myslím, že jsme měli do vedení 2-0. Každopádně Baník druhý poločas nás zamkl. My jsme nedokázali nahoře podržet prakticky žádný míč a všechno se na nás valilo, takže v globálu musím pochválit tým za obranou práci, včetně brankáře Mikulce, pro kterého to bylo těžké utkání. A druhý poločas se nám vrátili trošku ze štěstími některý situace ze zápasu předtím, kdy jsme třeba měli trochu smůly, takže druhý poločas byl Baník jednoznačně lepší. Jsme rádi, že jsme tenhle zápas zvládli vzhledem k výsledkům v lize a že jsme udělali 3 body. No, tak já si myslím, že jsme hlavně nahoře neudrželi balón. Soupeř nás výborně dostupoval, vyhrával většinu osobních soubojů. Já si myslím, že i tam na hráčích byla vidět ta tíha toho zápasu, že 1-0 vedete a chcete to udržet. A navíc se vám ještě nedaří, nebo nedařilo se nám nahoře, takže nazval bych to takový stresový poločas, kde jsme to prostě nedokázali a důležité je, že když už jsme to nedokázali udržet nahoře, jsme to dokázali udržet v našem brankovém území nebo pokutovém území. Máte ještě šanci teda na tu prvou titul, je to ještě téma pro vás, 5-2 Olomouc? Já si myslím, že pro nás teď bylo téma hlavní neprohrát s Baníkem, remiza, i tak by byla ztráta, ale beru, že Baník byl ve fazóně a potřebovali jsme dneska vyhrát, takže já jsem ani na tabulku se nedíval, viděl jsem akorát, že vyhráli soupeři pod náma. Tak jak to říkal Pavel Hapal, pro každého, kdo tady v tomhle je to těžký, protože rychle můžete být v té sestupové skupině, takže teď je pro nás téma udělat další body a vyhnout se případným dalším věcím. Pokud by z toho mělo být ta skupina o titul, já si myslím, že za řekněme výsledky na jaře do ní nepatříme, protože jsme těch výsledků uhráli málo vítězství a v té skupině o titul za mě v tuhle chvíli nemáme co dělat, věřím, že se přihlásíme v další sezóně. Tak první poločas, myslím si, že to bylo vyrovnaný, když Baník jsme moc do ničeho nepustili a střelili jsme branku, pak druhou, která nebyla uznána, úplně nevím, co tam bylo. Jestli byl pískaný offside Škodíka nebo Lamina, ale mohlo to být 2-0 vlastně, trošku klidnější. Mohlo být trošku klidnější druhý poločas, ale zapleť pánbů, že jsme to dneska zvládli vítězně a ten druhý poločas byl trošku slabší z naší strany a Baník nás trošičku přehrával, ale pro nás strašně důležitý, že jsme to uhráli vzadu na nulu a ten jeden gol stačil na to, že jsme vyhráli. Dobrý den. Střela na bránu jenom jeden gol, tak bylo to dneska pak o té efektivitě hlavně, protože Baník tam ty závary měl, tak jak jste to viděl? Tak my se s tou efektivitou potýkáme celou sezónu, nejsme úplně tak efektivní, jak bychom chtěli být a dneska jsme byli efektivní a jsme strašně rádi, že to stačilo na vítězství, no, ta jedna střela. Tak, ale myslím si, že Matějda to viděl krásně, že on tam byl vlastně úplně sám. Tam se hráči Baníku úplně nedohodli, úplně jsem byl překvapený, že tam Vasil takhle vyplaval sám a trefil to hezky a já jsem rád za to, že to trefil a jak říkáte, občas je schopný spálit neuvěřitelné věci a zaplať pánbu, že to vyšlo. Jo, tak důležitý, že jsme udrželi nulu. Druhou půli tam měli pár šancí, Břevno tam vlastně měli jednu střelu, kterou Miky vlastně dobře zblížil, vychytal a myslím si, že,
že jinak jsme Baník moc do ničeho nepouštili na to, že tam mají nebezpeční hráče nahoře, jak golový Almášiho, tak si myslím, že jsme se s tím poprali relativně dobře. Tak ještě nějaký dotaz? Náš teda, jak se bude teď něco líp dýchat vzhledem k těm výsledkům, nebo to jenom vždycky do toho dalšího zápasu tím, jak je ta lícha vyrovnaná? Tak je to neuvěřitelně vyrovnaný, jsme viděli ty výsledky dnešní zase. Samozřejmě potřebovali jsme to vyhrát, zvládli jsme to a bude se nám dýchat trošičku líp, ale teď jenom zase do Teplic s tím, že chceme určitě bodovat.